začátku. Bohužel dostali jsme zase první dva goly. Na druhou stranu dostali jsme se z toho, snížili jsme zase na 1-2. Trenéři nám přestávce řekli, že hrajeme docela dobře, vlastně sice mají takový optický tlak, ale žádné vyložené šance z toho neměli. V druhé třetině jsme chtěli sami dotáhnout, otočit to, bohužel to nešlo. Co ta vaše branka? Určitě jsem za to rád, ale bohužel to neznamenalo asi nic. No. Sice jsme se dostali na jeden gól, ale pak jsme zase dva dostali. Jak se vám hrálo tady v Pardubicích před pardubickými fanoušky? Tak já to zase tak nevnímám nějak tu atmosféru, jako jestli hráme doma nebo venku, to asi nemá zase pro mě nějaký význam, ale snažíme se určitě tomu nějak nepodlehnout a myslím si, že by to byla nějaká extra velká výhoda. Klíčový bylo to břemno, že od Michala Vinkne, určitě, no, tam vlastně jsme se dotáhli na jeden gol a Dina to tam parádně trefil, bohužel dobře, no, chybělo pár centimetrů, kdybychom to vyrovnali určitě. Určitě si myslím, že by to zlomilo, protože ten jejich golman, jako víme, že je mladý, vypadá hodně nejistě, bohužel nezaměstnávali jsme ho tak, jak jsme chtěli. Takže v té třetí třetině do toho golu tlačíte, jste lepší, máte gol perfektně. No, paradoxně, byli jsme v třetí třetině lepší, ale časilovce tam měl hodně šanci, bohužel to netrefilo hned za pětí, potom jsme dostali jeden gol a potom druhý vlastně, už potom se s tím nedalo nic dělat. Dneska byl C3 Roman s Burgrem, jak velký tam jste přijímal zprávat se s tím. Hráči na všechny bylo to těžké, ale snažili jsme se s tím vypořádat. Nevím, jestli zítra nastoupí, uvidíme, no. Ale určitě zítra chceme vyhrát a taky vyhráme. Ty první třetiny se opakují docela, nebo ty vstupy do těch zápasů zase 0-2. No, tak trenéři nám to pořád opakují. A nevím, čím to je, no. Určitě to tak neděláme schválně, ale fakt nevím. Je to problém asi v té sérii, když se už první zápas jste otočili, ale třeba dneska zrovna. No, tak určitě to není příjemné. Dali jsme se zvednout, zase jsme dali kontaktní gól. Bohužel se nám to nepodařilo otočit. Je to třeba tím, že Pardubice jsme možná živější, nebo? My jsme na to byli připraveni, že po nás budou chodit dvěma, třema hráčema. Ale fakt nevím, co mám třeba říct, no. Prostě štve nás to. Zítra si myslím, že začneme úplně jinak a dotáhneme se do vítězného konce a tu sérii zvrátíme ještě na naší stranu.